Tak sami vidíte, že teďko vychází jenom furt 4K videa skoro a budou, takže máte se na co těšit. Budu ve 4K, teďko se mi to moc nepovedlo, to video, ten tutoriál, ale nevím. Takže mi se to moc nepovedlo a teďko tady jenom nic nemám rozjetýho. Já mám tady rozjetý takhle. Jak jsem stříhal, tady vidíte. No tak, to je ono, jo? Takže teď to video taky bude ve 4K.